Valve dneska o 2:30 ráno vydali další update do CS2 Limited Bety. Wallbang do konektoru nefunguje. Odsud jste mohli vidět škvírkou vycházejícího hráče z konu. Už je to fixnutý. Bylo to zalepený černou texturou. Wallhack k tiketu fixnutej. Navrátili možnost zpátky vyskočit na ninja boxy, ale bohužel jenom tady z té strany. Z druhé strany to pořád nejde. Zkoušel jsem to hodinu, všelijaký možný techniky, ale jediný, co se mi povede, je tady se tak zaseknout. Jinak tady s tím updatem vyslali do světa další vlnu limited beta akce s klíčů, takže čekni svůj Steam, třeba už máš taky přístup. Pokud ne, nezoufej, o nic moc nepřicházíš, protože ta hra ještě potřebuje hodně updateů, takže za mě se vyplatí si počkat.